Vítejte u nového videa. Afrika je jedním z největších kontinentů na naší planetě. Rozkládá se na úctyhodných 30 milionech kilometrů čtverečních. Ukrývá různé kultury, jazyky a krajiny. Vědecké důkazy naznačují, že Afrika je místem zrodu lidstva, které se objevilo přibližně před 200 000 až 300 000 lety. Proto vás nepřekvapí, že v průběhu let došlo k mnoha děsivým objevům. Dnes vám představíme 20 z nich. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím taky lajkněte video. Číslo 20. Jeskyně plavců je fascinující archeologické náleziště, které je stále zahaleno tajemstvím. Tato jeskyně, objevená v roce 1933, se nachází v západní Sahaře na samém západě Egypta. Je proslulá svým skalním uměním, zejména vyobrazeními postav známých jako plavci. Stěny jeskyně zdobí četné kresby lidí i zvířat. Plavci, od nichž je odvozen název jeskyně, jsou zobrazení ležící na břiše s nataženýma rukama a nohama v pozici připomínající plavání. Otázkou však zůstává, zda tyto postavy skutečně plavou, nebo zda se za nimi skrývá hlubší symbolický význam. Podle jedné z teorií mohou jeskyní kresby znázorňovat příchod zesnulých do posmrtného života, kde je vítají bezhlavá zvířata považována za bohy. Podle jiného výkladu měly postavy zobrazením bez hlavy neutralizovat moc démonických bytostí. Archeologové se nicméně na skutečném významu těchto záhadných skalních kreseb neshodli. Zhruba před 10 000 lety se krajina v okolí jeskyně výrazně lišila od dnešní suché pouště. Byla to savana plná různých zvířat a obývaná lidmi. Skalní kresby v jeskyni umožňují nahlédnout do tohoto dávného ekosystému a života jeho obyvatel. Číslo 19. Nástroje Lomekvi 3 jsou nejstarší známé kamenné nástroje, které byly kdy objeveny. A pocházejí z doby před 3,3 miliony let. To je přibližně o 700 000 let dříve než dosud nejstarší známé kamenné nástroje. Lomekvi 3 je archeologická lokalita nacházející se v západní Turkane v Keni. Lokalitu objevil tým archeologů z Univerzity Stony Brook pod vedením Sony Hardmanové a Jasona Levise. Předpokládá se, že tyto nástroje z Lomekvi vyrobili ranní příslušníci lidské rodiny, jako například Australopithecus nebo Kenyatropus. Byly nalezeny v odlehlé oblasti Keni, známé svými drsnými a suchými podmínkami. Nález naznačuje, že se ranní hominidé dokázali přizpůsobit různým prostředím a přežít v nich. Byly také nalezeny společně se zvířecími kostmi, které vykazovaly známky zpracování, což naznačuje, že ranní hominidé používali nástroje k lovu a zpracování masa. Číslo 18. Ruiny Kweneng označují zbytky starověkého města, které se nachází v Botswaně v Jihoafrické republice. Město bylo znovu objeveno a vyneseno na světlo díky použití laserové technologie, což poskytlo cenné poznatky o jeho historii a významu. Bylo to vyspělé a prosperující město, které existovalo v 15. století. Kweneng byl domovem Cvanů a žilo v něm přibližně 10 000 obyvatel. Město zahrnovalo stovky domácností, rušný trh a rozsáhlé shromáždiště. Vládli mu králové, kteří regulovali obchod, vedli války s jinými městskými státy a řešili spory. Znovu objevení Kwenengu vrhlo světlo na bohatou a složitou historii předkoloniální Afriky. Vědci stále častěji objevují, jak byla různá africká města a říše silná, podrobná a vzájemně propojená, například Velká Zimbabwe, říše Mali a království Benin. Laserové skenování odhalilo, že Kweneng byl rozdělen do tří hlavních okrsků, rozkládajících se na značné ploše, s velkými ohradami obehnanými kamennými zdmi, v nichž mohl být ustájen dobytek. Číslo 17. Kameny Namoratunga, známé také jako tančící kameny, jsou historickou památkou nacházející se nedaleko jezera Turkana v Keni. Tvoří je 19 čedičových sloupů, uspořádaných v řadách na kruhové plošině z menších kamenů. Kameny jsou vysoké téměř 1 metr a mají válcovitý tvar, přičemž některé jsou nakloněné nebo spadlé. Předpokládá se, že místo je staré více než 2000 let, přičemž nedávné vykopávky naznačují odhadované datum 2398 let před naším letopočtem. Původ a účel kamenů je opředen místními legendami. Jedna z nich vypráví o skupině poutníků, pravděpodobně průzkumníků z kmene Turkana, kteří byli proměněni v kámen za zesměšnění domorodých tanečníků na tomto místě. Jiný příběh hovoří o tom, že kameny byly trestem pro první Turkany, kteří do oblasti přišli.
Říká se, že se cizinci vysmáli ženě, která na místě tančila, a ona je pomocí svých magických schopností proměnila v kámen. Vědci, kteří místo navštívili, se domnívají, že kameny sloužily jako starověká observatoř, jejíž pozice byly sladěny s konkrétními hvězdami. Zdá se, že toto zarovnání také souvisí s astrologickými kalendářními praktikami sousedních kušických skupin, jako jsou Borana a Gabra. Číslo 16. Existuje něco zajímavějšího než mumie? Mumie se zlatým jazykem. Archeologové vykopali tyto unikátní mumie na různých místech Egypta a vrhli tak světlo na starověké pohřební praktiky a víru. Na nekropole v Kesně objevila nejvyšší rada pro starožitnosti hrobky s mumiemi se zlatými jazyky. Tento objev vyvolává otázky o účelu používání zlaté folie v procesu mumifikace a o opětovném využívání hrobek v různých obdobích. Mumie nalezené na nekropoli nebyly jediné se zlatými jazyky. Další vykopávky v chrámu Taposiris Magna v Alexandrii odhalily 2000 let staré mumie se zlatými jazyky vloženými do úst. Ty byly nalezeny ve skalních hrobkách, které byly oblíbené v řeckém a římském období. Předpokládá se, že staří Egypťané vkládali tyto zlaté jazyky do úst zemřelých, aby mohli v posmrtném životě mluvit. Jazyk byl považován za důležitý orgán pro komunikaci a úsudek boha Osirise, který byl považován za vládce podsvětí. Číslo 15. Královna Zesábie je legendární postava zmiňovaná v biblických a koránských textech. Ale co když vám řekneme, že existuje spojitost mezi královnou Zesábie a mohutným monumentem vytvořeným člověkem, který je známý jako Sungbovo Eredo. Tato památka byla nalezena v jihozápadní Nigérii a představuje složitý systém příkopů a náspů obklopujících království Ijebu. Království Ijebu bylo založeno kolem 15. století v jižním Jorubalandu. Památník je pojmenován po Bilikisu Sungbo, legendární postavě, která byla podle místní ústní tradice královnou Zesáby. Obyvatelé kmene Oke Eri, kteří jsou spojováni s památníkem, jej označují jako Sungbos Eredo, což v překladu znamená příkop královny Zesáby. Sungbos Eredo se táhne v délce přibližně 165 km a tvoří ho dlouhý příkop se strmými svislými stěnami. Stavba památníku si vyžádala vyhloubení odhadem 3,5 milionu krychlových metrů zeminy. Zbývající archeologické nálezy naznačují lidskou činnost v oblasti již od neolitu, přičemž některé náznaky osídlení sahají až do pozdní doby kamenné. Stanovení přesné datace památky představuje pro badatele problém, neboť navrhovaná datace se pohybuje v rozmezí od roku 670 do roku 1050 našeho letopočtu. Číslo 14. Myšlenka, že se Afrika rozděluje na dva kontinenty, je předmětem diskuzí mezi geology a badateli. Tuto spekulaci vyvolal geologický jev známý jako východoafrický riftový systém. Tato síť údolí se táhne od Rudého moře až po Mozambik a předpokládá se, že pomalu rozděluje Afriku. Nedojde k tomu však ze dne na den. Proces rozdělení kontinentu probíhá postupně po miliony let. Východoafrický rift, často označovaný jako trhlina, se skládá ze dvou hlavních trhlin. Jedna prochází Etiopií a Keňou na východě a druhá se táhne od Ugandy po Malawi na západě. Trhlina vznikla asi před 35 miliony let v důsledku tektonické činnosti v regionu. Tento proces mohl nakonec vést k oddělení východní Afriky od zbytku kontinentu. Pokud se bude trhlina dále zvětšovat, může se naplnit vodou z Indického oceánu, čím vznikne nová mořská pánev a východní část Afriky se stane samostatným ostrovem nebo kontinentem. Číslo 13. Civilizace Nog je starobylá a záhadná civilizace, která existovala v dnešní Nigérii. Je známá svou vysoce vyspělou kulturou a zajímavými artefakty. Kultura Nog vzkvétala nejméně od roku 900 před naším letopočtem do roku 200 našeho letopočtu a je považována za jedno z nejstarších komplexních společností v západní Africe. Tato civilizace byla poprvé objevena v roce 1928, kdy byly vykopány terakotové artefakty. Sochy pocházející z doby nejméně 500 let před naším letopočtem zobrazují lidi s charakteristickými rysy, jako jsou protáhlé hlavy, duté oči a rozštěpené rty. Vzhledem k jejich preciznímu řemeslnému zpracování a neobvyklým rysům, někteří spekulují o původu těchto soch a označují je za mimozemské. Civilizace Noků byla známá nejen svými uměleckými úspěchy, ale také vyspělým zpracováním kovů. Vyráběli složité předměty ze slitin železa a mědi, včetně zbraní, nástrojů a ozdob. Jejich techniky zpracování kovů, včetně odlévání, kování a svařování, byly na svou dobu velmi vyspělé.
Civilizace Noků věřila, že každý zločin přitahuje kletbu, která může mít katastrofální následky pro celou rodinu. Navzdory svým pozoruhodným úspěchům, civilizace Nok po roce 200 našeho letopočtu záhadně zanikla. Číslo 12. Nedávno byl v horách jižní Afriky nalezen mimozemský organický materiál. Stopy tohoto organického materiálu, jehož stáří přesahuje 3,3 miliardy let, byly objeveny ve vulkanických sedimentech v pohoří Maghoniva. Vědci se domnívají, že tyto stopy uhlíku mohly pocházet z dávných meteoritů, které se v tomto období srazily se zemí. Tento nález sice neposkytuje přímý důkaz o návštěvě mimozemšťanů, ale podporuje myšlenku, že stavební kameny života se na Zemi mohly dostat z mimozemských zdrojů. Přítomnost uhlíku i nanočástic z niklu, chromu a železa v sedimentech je zajímavá a vyvolává otázky o jejich původu. Šlo pouze o mikrometeority a sopečnou činnost, která tyto stopy zachovala? Nebo byl ve hře zlověstnější kosmický zásah? Kdo ví, třeba na africký kontinent před miliardami let vkročily mimozemské bytosti? Co si myslíte vy? Číslo 11. Dogonská zahrada Sýria se točí kolem znalostí, které mají Dogoni v Mali o hvězdném systému Sirius. Měli podrobné znalosti o hvězdném systému Sirius, včetně Sýria B, bílého trpaslíka, vedle jasného Sýria A. Tyto znalosti fascinovaly antropologii a astronomy, protože zřejmě předcházely moderním astronomickým objevům. Některé teorie naznačují, že Dogoni získali tyto znalosti díky kontaktu se starověkými civilizacemi, jako byly Egypťané nebo Řekové, kteří si Sýria také velmi vážili. Jiní navrhují, že své znalosti získali pečlivým pozorováním noční oblohy. Jejich popisy se shodují s našimi současnými vědeckými poznatky o soustavě. To vedlo k diskuzím o tom, jak mohli Dogoni získat tak přesné informace bez přístupu k moderním dalekohledům a pokročilému astronomickému vybavení. Od té doby se objevily kontroverzní teorie, které naznačují, že znalosti Dogonů o hvězdném systému Sirius mohly být ovlivněny mimozemským kontaktem v dávné minulosti. Číslo 10. Klerksdorpské koule jsou malé objekty objevené poblíž Otosdalu v Jihoafrické republice v nalezištích minerálu zvaného pyrofilit. Tento minerál se vyskytuje v horninách přeměněných teplem a tlakem hluboko v zemské kůře a má strukturu podobnou listům. Nejenže vypadají podivně, ale obecně jsou dosti záhadné. Koule mají průměr od 0,5 do 10 cm a mají různé tvary. Skládají se z minerálů, jako je hematit, volastonit a pyrit, smíšených s malým množstvím dalších minerálů. Geologové se domnívají, že vznikly asi před 3 miliardami let ve vulkanických sedimentech nebo popelu. Kamenné koule se nakonec změnily interakcí s určitými tekutinami, čím získaly jedinečné vzory. Existují však teorie, že se jedná o artefakty umístěné mimo kontext a vytvořené inteligentními bytostmi. Podle některých lidí jsou staré přibližně 3 miliardy let a jsou prostě příliš dokonalé na to, aby měly přirozený původ. Kolují zvěsti, že NASA jednu z těchto koulí prozkoumala a zjistila, že byla vytvořena ve stavu bez tíže ve vesmíru. Věříte tomu? Číslo 9. Lalibela je pozoruhodná památka zapsaná na seznam světového dědictví UNESCO v Etiopii, proslulá svými skálními kostely, které uchvátily návštěvníky z celého světa. Tyto starobylé kostely jsou považovány za mistrovská architektonická díla a často se o nich mluví jako o osmém divu světa. Jsou vytesány z jediného kusu sopečné skály a vykazují výjimečné řemeslné a technické dovednosti. Byly postaveny v průběhu 12. a 13. století za vlády krále Lalibely, jehož cílem bylo vytvořit v Etiopii Nový Jeruzalém. Každý kostel má jedinečný design a architektonický styl, od jednoduchých staveb až po složitější a komplexnější. Mezi nejvýznamnější kostely patří kostel svatého Jiří, kostel Panny Marie a kostel Emanuela. Kostely v Lalibele jsou významné nejen svou architektonickou hodnotou, ale mají také nesmírný náboženský a kulturní význam. Jsou důležitými poutními místy etiopských křesťanů a stále se aktivně využívají k bohoslužbám a náboženským obřadům. Složité řezbařské práce a výzdoba kostelů zobrazují biblické výjevy, světce a různé náboženské symboly. Návštěvníci si mohou prohlédnout podzemní chodby a propojená nádvoří, která jednotlivé kostely spojují. Číslo 8. Tangské dítě je skamenělá lebka malého dítěte patřícího k druhu Australopithecus africanus. Byla objevena v roce 1924 v Tangu v Jihoafrické republice. Nalezli ji horníci a později paleoantropolog Raymond Dart identifikoval jako raného hominida.
Dítě z tangu poskytuje cenné poznatky pro naše chápání evoluce člověka. Ačkoliv jeho mozek byl relativně malý, asi o třetinu menší než u moderního člověka, lebka vykazuje zuby podobné lidským. Umístění velkého otvoru na spodině lebky vyznačuje vzpřímené držení těla podobné člověku, nikoli v kloubové chůzi opic. Zpočátku vedla malá velikost mozku některé badatele k tomu, že tangské dítě odmítali jako předka člověka. Nejnovější výzkumy ukazují, že v rané evoluci člověka se vyvinul bipedalismus, chůze po dvou nohách. Zatímco velikost mozku zůstala podobná velikosti mozku opic, což je v rozporu s dřívější představou, že nejprve došlo ke zvětšení mozku. Zkameněliny živočichů spojené s tangským dítětem naznačují věkové rozpětí přibližně 2,3 až 2,8 milionu let. Číslo 6. Geopark Sharm el Seven Colored Earth Sharm el na Mauriciu je známý svým jedinečným geologickým útvarem. Země zde vykazuje zářivé barvy od červené, hnědé, fialové, modré a zelené. Je to doslova procházka barevnou krajinou s milionovou historií. Barevné písečné duny v geoparku jsou nejen vizuálně působivé, ale podle místních legend mají také léčivé účinky. Věří se, že různě barevné písky mají různou léčivou sílu a návštěvníci si mohou vzít malé lahvičky písku pro vlastní léčebné účely. V geoparku roste také vzácný druh stromu Trochecia boltoniana, který se vyskytuje pouze na Mauriciu. Strom má jasně růžové květy a je považován za symbol přírodního dědictví ostrova. V geoparku se nachází také rezervace obřích želv, kde se návštěvníci mohou dostat do blízkosti těchto něžných obrů a dokonce je i nakrmit. Tyto želvy se mohou dožít až 200 let a jsou důležitou součástí mauricijské kultury a historie. Číslo 5. Meroe, které se nachází v dnešním Súdánu, bylo v letech 1000 před naším letopočtem až 350 našeho letopočtu hlavním městem starověkého království Kuš. Toto království kdysi ovládalo značnou část Egypta. Předtím, než se Meroe stalo hlavním městem, se centrum Kúše nacházelo v Napatě. Meroe mělo strategickou polohu mezi dvěma katarakty Nilu a sloužilo jako klíčový bod pro cesty spojující Afriku, Egypt, Rudé moře a Etiopii. V této oblasti byly objeveny starověké pyramidy, které v sobě nesly mnohá tajemství. Tyto pyramidy obsahují hroby více než 40 kušických králů, královen a dalších osob. V průběhu historie utrpěly určité škody. Italský badatel Giuseppe Ferlini v 19. století při hledání pokladů částečně zničil vrcholy více než 40 pyramid. Současné archeologické vykopávky však odhalily cenné artefakty a pozůstatky uvnitř hrobek, včetně zbraní, nábytku, keramiky a předmětů egyptského, řeckého a římského původu. Číslo 4. Kráter Zwang, známý také jako Solná pánev Pretoria, je jedním z nejzachovalějších kráterů po dopadu meteoritu na světě. Nachází se v Jihoafrické republice poblíž města Soshanguve, severně od Pretorie. Tento kráter vznikl přibližně před 220 tisíci lety, kdy na zemský povrch dopadl meteorit, jehož velikost se odhaduje na polovinu fotbalového hřiště. Náraz způsobil mohutnou explozi a vyhloubil kráter o průměru asi 1,4 km a hloubce asi 200 metrů. Při srážce se uvolnilo ohromující množství energie srovnatelné se silou několika atomových bomb. Název Zwang znamená v jazyce Secvana místo soli a označuje přítomnost velké měkké solné pánve uvnitř kráteru. Uvnitř se díky infiltraci podzemní vody a akumulaci dešťové vody vytvořil ekosystém. Vysoký obsah soli podporuje růst některých mikroorganismů a řas, což přitahuje různé druhy ptáků, kteří se jimi živí. Číslo 3. Lidenburské hlavy jsou souborem 7 terakotových hlav objevených ve východní části Transválu v Jihoafrické republice. Jsou pojmenovány podle místa nálezu a jsou považovány za nejstarší známé africké umělecké dílo z doby železné pod rovníkem. Hlavy byly pohřbeny kolem roku 500 našeho letopočtu a vykazují určité znaky, například proužky hlíny tvořící oči, ústa, nos a uši. Zadní strany hlav jsou zdobeny nařezanými lineárními vzory a krky jsou vymezeny velkými rýhovanými kruhy. Dvě z větších hlav byly zřejmě nošeny jako přilbové masky, na jejichž vrcholcích jsou vyobrazeny zvířecí postavy a hliněné kuličky představující vyvýšené linie vlasů. Předpokládá se, že zvířata připomínají lví hřívy. Tyto menší hlavy mají na spodních kroužcích na krku malé otvory, což naznačuje, že byly připevněny k něčemu jinému. Účel a význam lidenburských hlav zůstává nejistý vzhledem k omezeným informacím o kultuře, která je vyrobila. Někteří se domnívají, že se používaly při zvláštních iniciačních obřadech a možná se nosily při slavnostech.
Přítomnost spekularitu, druhu hematitu, strategicky umístěného na maskách v zářezech a rýhách, přispívá k tajemné povaze těchto artefaktů. Číslo 2. Obelisk z Oxumu v Etiopii má bohatou historii protkanou válkou, mocí, okupací a nadějí. Obelisk zaujímá významné místo v panoramatu města Aksum. Je jedním z několika starověkých obelisků vztyčených v regionu v době rozkvětu Aksumské říše, která existovala zhruba od 1. do 8. století našeho letopočtu. Obelisk je vyroben ze žuly a tyčí se do výšky asi 24 metrů. Vyznačuje se vysokým štíhlým tvarem a je vytesán z jednoho kusu kamene. Obelisk je nádherně zdoben složitými rytinami, které zobrazují architektonické prvky, jako jsou dveře, okna a zámky. Tyto rytiny jsou ukázkou vytříbené řemeslné zručnosti a uměleckých dovedností aksumické civilizace. Obelisk v Aksumu byl vztyčen jako symbol moci a prestiže za vlády různých aksumských králů. Sloužil jako označení důležitých míst, jako jsou královské hrobky nebo náboženská místa, a hrál významnou roli v náboženských a kulturních praktikách aksumského lidu. Samotný aksumský obelisk utrpěl škody během konfliktů a invazí, včetně italské okupace Etiopie ve 30. letech 20. století. Během ní byl obelisk uloupen a převezen do Itálie jako válečná kořist. Číslo 1. Pitony Skystones jsou stejně strašidelné, ale nespadly z nebe. Byly nám darovány. Vyznačují se neobvyklou modrou barvou a hladkým vyleštěným povrchem, který zřejmě vznikl procesem zahřívání a ochlazování. Přestože přesný původ Pitony Skystones není znám, někteří badatelé se domnívají, že je vytvořila dávná civilizace, která měla pokročilé znalosti metalurgie a dalších technologií. Jiní se domnívají, že by mohly být důkazem mimozemské návštěvy a poukazují na jejich neobvyklé složení a skutečnost, že se v regionu přirozeně nevyskytují. Říká se, že geolog Angelo Pitoni získal kameny od náčelníka kmene Fula v Sierra Leone, jehož kmen tvrdil, že kameny pocházejí od mimozemských bytostí. Ani kyselina nedokázala tyto kameny rozložit a přibližně 77,7% kamene tvoří kyslík. Zbývající složky jsou uhlík, vápník a neznámá organická sloučenina. Jejich stáří se odhaduje na 55 000 let. Byli jste někdy v Africe? Napište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.